Před 2,5 lety jsem pomalu přestal vidět na blízku. Před 1,5 roku jsem přestal vidět na oči a oslepl jsem, ale zůstal jsem věrný Baníku. Já jsem Milan Baroš. Jo, ahoj. A jsou tu všichni kluci okolo. Přivítat tady u nás a poděkovat, že nám faníš, že nám jezdíš všude a doufám, že budeme dělat rost. Jo, díky. Jo? Kluci, tak pojďte taky podat nebo asi. Jo. Už chodí. Ahoj. Jo. Ahoj, Honza Vašnůvka. Ahoj. Ahoj, čau. No po skorej dolů to mě zarazilo, jako kde jdu, jako. Jo, já říkám, no, co to je, co na mě šije? Říkám, kde jdu, jako, nebo tady to znám, jako ten fan shop. Tady máš dres Baníku Ostrava. Jo, děkuji moc. Tady musíš kupovat. To udělá radost a že nám bude fandit dál a my budeme dělat radost na hřišti. No. Když nevidím, tak mám perfektní partiu, která mi komentuje fotbal a vždycky mě dovedou na fotbal. To bylo určitě silné.